Tak já jsem si říkal, že by bylo fajn, kdyby jsme jako chodili vlastně tou výstavou, když už jsme tady, tak abychom stáli před věcma a nějak jako vlastně s nima interagovali tělesně, protože myslím, že v první řadě vlastně ta výstava je nádherně nainstalovaná a skvěle jakoby systematicky uspořádaná, nebo skvěle, je prostě impresivně uspořádaná, má vlastní systém, stejně tak jako Stanofilko vlastně se snažil a vytvářel, definoval vlastní systémy interpretace světa, přemýšlení o světě, tak i ta výstava vlastně vytváří systém, ale systém ne o světě, ale o práci Stanofilka a není to zrcadlo vlastně toho Filkova systému. A myslím, že musíme za to poděkovat tady kolegovi Borisovi Ondrejčkovi a Janu Studenému, architektovi té výstavy, kteří se toho zhostil úplně skvěle. Myslím, že pro všechny je taky zajímavý vlastně, jak ten prostor se změnil z takového jakoby čistého vlastně industriálu do takového jako něco mezi domácí saunou a mezi jakoby Amazon skladem vlastně, jo. Ten dojem je takový vlastně rozporný vlastně vůči jakoby nějaký stylistice ušlechtilý architektonický toho prostoru. Já bych navázal na Daniela Grůně, měl bych jenom takovou jednu vlastně, nevím jestli polemiku, ale nějakou jako návaznost vlastně na to, co říkal o tom bílém prostoru. Já bych se na ten bílý prostor vlastně díval a snažil jsem se to i vysvětlit v tom textu skrze prisma pouze jednoho z těch příkladů, co on uváděl. Jo? On tam třeba jmenoval Manzoniho, nebo Cage, nebo bychom mohli mluvit o Malevičovi. Já si myslím, že vlastně historicky se dá velice přesně prokázat, že to, s čím byl obeznámený Filko i Mlynarčík, bylo díky Pierru Restanimu bylo prostředí nových realistů francouzských, Yves Klein především, ale nejenom. A ten měl tu slavnou výstavu Prázdno, o který vlastně se mluví často jako dost nepřesně a špatně, protože se říká, že to byl prázdný prostor, že on takzvaně, to bylo v roce 58 v galerii Iris Claire, kde on jakoby vyklidil tu galerii, pojmenoval se to Prázdno, byla tam kolem toho performance a vlastně se traduje v dějinách umění, že vystavila se takzvaná prázdnota. Ale když se podíváme vlastně na pozvánku téhletý výstavy, tak tam měla dlouhý a velmi komplikovaný název a já vám ho přečtu s takovým toporným překladem možná. A ta výstava se jmenovala Specifikace senzibility ve stavu prvotního materiálu nebo premateriálu v senzibilitu obrazovou stabilizovanou. Ještě jednou to přečtu. Specifikace senzibility ve stavu prvotního materiálu, čiže jakýsi senzibility prvotní, prasenzibility, v senzibilitu obrazovou stabilizovanou. A ta výstava spočívala v tom, že on vzal váleček a vymaloval vlastně stěny té galerie na bílo. Už nevymaloval strop například, to je prokázaný. A to bylo v roce 58. A myslím si, že tahle ta konstrukce je důležitá vlastně, takhle přesně ji číst. Když se pak díváme na tenhle ten vlastně prostor Filkův, nebo Filka Lakyho Zavarskýho, který posléze jakoby Filko nějakým způsobem apropriovál, přijal prostě a používal ho sám, tak se na to dívat znalostí právě týhletý akce Yves Kleina. Jo? A když bychom se na to podívali, tak vlastně vidíte zajímavý, z toho, co vlastně říkal Daniel, se tam říct takový zajímavý, jako takový cirkulární pohyb, jako přemýšlení. Jo? Představte si, že ten Klein vlastně natřel ty stěny té galerie na bílo a takzvaně vlastně senzibilizoval a stabilizoval tam tu pramatérii. Senzibilizoval ji, ale především ji stabilizoval, to znamená, že ji učinil vnímatelnou pro ty diváky. Jakoby, jo? A co dělá vlastně, když se pak podíváme třeba na tyhle ty filcový pásy, co dělal Filko Zavarský a Laky a co dělal Filko potom sám, že vlastně a vyplývá to i z toho názvu, že vzal tu bílou stěnu, tam byla bílá stěna v těch galeriích, to byl white cube prostě, čistá bílá stěna. Na tu zavěsil nějaký materiál, v tomhle případě třeba filc. A ten filc je ještě natřený na bílo. Takže jenom bych tady upozornil na to, že vlastně tady jsou tři vrstvy, že vlastně jedna vrstva je ta bílá zeď, o který se přemýšlí, ta je daná, ta je bílá. To je prostě vlastně nějaká fyzická hranice toho prostoru. Ale před to přidáváme nejenom v obraz, vlastně ten monochrom, protože Yves Klein taky dělal monochromy, dělal jakoby obrazy jednobarevný.
Což potom jakoby pro něj byla, nebo aspoň on sám to interpretuje, jakoby historie umění to interpretuje, že radikálnější počin by bylo vlastně odejít od toho monochromu, od toho fyzického objektu, který přece jenom je nějak jako přenositelný a definovaný, tak vlastně, že radikálnější bylo natření těch stěn. Takže tady se vlastně vrací jako nějaká mezivrstva, která je bílá. A na té mezivrstvě ještě další jakoby bílá jakoby stopa. Jo? Takže myslím si, že je důležitý vlastně vnímat jakoby konsekvence těch stádií tří vlastně. A ještě bych jenom upozornil na ten filc vlastně, že to je zase zajímavá problematika, by byla s Robertem Morrisem třeba, když byste si přečetli, nebo když si přečteme ten text jako Antiforma slavnej, který někdy z konce 60. let nebo začátku 70. let, kdy jako on vlastně kritizuje minimalismus a vytyčuje jakoby nový problém jakoby antiformy, jakoby formy, kterou si člověk nedokáže zapamatovat. A právě jako to je známý, že jeho filci prostě, který se všude válejí a tak nějak vlnějí prostě a to. A jeho zajímalo vlastně tenhle ten materiál proto, že vytvářel takový jakoby takový usazeniny, který jakoby nebyly zapamatovatelný. My se na to se můžeme podívat, jakoby navnímáme prostě ten tvár, ale vlastně lidská paměť není schopná vlastně tenhle ten typ jako struktur nějak zachytit, zapamatovat, obtisknout si do paměti. A proto vlastně to pojmenoval antiforma a přišlo mu to jako zajímavý a důležitý. A tady zase Filko vlastně se vrací, nebo Filko Laky Zavarský se vrací, vlastně tohle už je Filko, se vrací vlastně k tomu materiálu toho filcu, který je tak, má tenhle ten potenciál jakoby nějakého odkazu vlastně na tu antiformu. No. Tak to by bylo jenom takové dvě moje navázání prostě na Daniela. Moje tady řeč je taková víc jako nekunzhistorická a náhodná a spíš se bude všímat nějakých jako drobností a detailů a vychází spíš ze spolupráce se Stanem Filkem. Já jsem si nic jako kunzhistorického nečetl, ale přečetl jsem si rozhovor. My jsme s ním dělali s Borisem Ondrejčkou, protože s ním spolupracujeme někdy od roku, jsme spolupracovali někdy od roku 98-99, Boris určitě dřív. A udělali jsme s ním několik sérií rozhovorů a ty jsou jako doslovně přepsaný a tak jsem si vlastně jenom četl ty rozhovory a abych tak jako si prostě obnovil a nějakým způsobem trošku vám jako zpřítomnil vlastně to, nějaký jeho typy komentářů, jeho typy interpretací vlastně toho, co dělal. Jedna věc je, ten rozhovor třeba začíná tím, že on nám říká, že je třeba postupovat od impresie k impresii, jako im k in. A ten rozdíl pro něj je v tom, jakože impresie je taková takový ten dojem, známe to z impresionismu, to je vlastně, jak ten objekt účinkuje na ty naše smysly. A ta impresie v jeho slovníku by byla to vlastně, jak ten lidský subjekt nebo jak člověk vlastně ty imprese zpracovává do nějakých vnitřních modelů, mentálních modelů. A to i ukazuje podle mě trošku vlastně, nebo podle mě to ukazuje vlastně nám celkem dobře jeho způsob přemýšlení, že on vlastně měl rád jakoby hříčky se slovy. Vidíte to tady, to začíná vlastně od Hapsocu vlastně, jeho práce je do jistý míry textová, že se to dá číst jako text, jo? Určitě by se dala udělat jedna velká kniha prostě o Filkovi vlastně jako o nějakým básníkovi by se dalo říct, nebo jakoby, jaký typ jakoby vlastně literatury, jaký typ jako textového přemýšlení, formy on jako produkoval, tak něco určitě by na tom bylo jako art brut trošku. A zároveň vlastně částečně ty jeho texty hodně pracují vlastně s termínama, s kategoriema, se slovama, kterým jakoby my nerozumíme. On sám to komentoval tak, že přemýšlí v idiomech, v heslech. A tady přečtu vám kousek z toho interview. Jo? Všetko bude v idiomoch, lebo v podstatě aj moje výtvarné objekty, malby, kresby, priestory, environmenty jsou idiomy. A čo je idiom? Běžný idiom je syntéza viacero věcí dokopy, ale ozajistný idiom tvorčí je extraktom a je extrakt a esencia. Lebo já se snažím o idiomy jako o extraktovo esenciové. Tak jenom bych chtěl říct, že to je prostě 60 stránek rozhovoru a každá věta skoro zní takhle, že on prostě vlastně
podával ten typ jako definic, vlastně tam seděl někde za stolem a vlastně podával nám, že se zeptáme, tak samozřejmě, co to jsou idiomy, a on vlastně jakoby to není nějak editovaný nebo proškrtávaný, jako Stano mluvil v idiomoch a přemýšlel v idiomoch a vlastně ty idiomy jakoby takhle vlastně rozdával a takhle jako vysílal prostě mezi lidi. A taky třeba se dívat i na ty věci, jo, že to nějakým způsobem idiomatický přemýšlení, který ale, jak říkal Daniel, a dá se vypozorovat velmi dobře, jako historicky je neustále v pohybu a popírá samo sebe často. Jo? V tom je asi hodně dialektický nebo nějak jako přírodní vlastně. A to dobře ukazuje i tahleta výstava, že tady ještě by bylo asi dobrý začít takovýma tím, co je, bylo jako nejkonceptuálnější v jeho tvorbě, což je asi nahoře, bychom to viděli jakoby na tom, na té lávce. Tam jsou jakoby ty asociace a byly by tam třeba i environmenty a takové věci. A je zajímavý vidět, tak možná se posuneme a pojďte dál, aby jsme tady nestáli. A kdyby někdo chtěl zasahovat do toho, tak jste vítáni. Ako může Filko popírat Filka, když je to stále Filko? To je Filku na druhu. To je to, čemu závidím. Tak Filko minus Filko je nič. Možná tady se podívejte, zaostříme tadyhle na tuhle tu instalaci, která tak jako chronologicky by se dobře nabízela. On dělal takové věci v té době jako univerzální prostředí a působí tak jako velmi, velmi to, čemu se v té době říkal environment, a nebo nějakým způsobem Pierre Stany v jeho knížce ho nazval architektem informace, psal o tom, že Filko prostě vlastně je pro něj představitel architekta informace, což z dnešního pohledu to je odkaz na nějakého McLuhana na tyhle ty teorie vlastně o informacích. A Stano je zpracovával Filko prostě vlastně do konce 60. let velmi chladně, jakoby, jo. A tady to asi docela dobře ukazuje, tahle ta věc krásně ukazuje vlastně tu chladnost, to, že vlastně je to jakoby nalezený readymade, který je sestavený do nějaký jakoby kompozice a hodně vlastně pracuje s tou jako interakcí s divákem a s tím, čemu se tehdy říkalo v 60. letech participace. To znamená jakoby nějaká vědomá snaha toho diváka integrovat dovnitř vlastně toho uměleckého díla, tím, že vlastně mohli chodit dovnitř, lidi interagovali s různýma jako objektama, dotýkali se jich, šlapali na ty věci a i obrazově se stávali součástí toho prostředí vlastně. Tady jsem si ještě vytáhnul jeden citát, který mi přišel zajímavý. My jsme o něčem mluvili a pak jsme ho přerušili a říkáme, dobře, Stano, my jsme tě přerušili. Ještě si říkal, myslím, něco důležitého, aby si to dokončil. On říká, nevím, co jsme hovorili. Já si vedomě pestujem slabou paměť, lebo potom nemůžem jít do budoucnosti, lebo jsem velmi zatěžený tím, co povím. Vedomě už nechci myslet na to, co bylo, lebo potom už nevím. Potom už nepřemýšlím nad novými věcami. Takže vlastně je to nějaká vědomá jakoby snaha vlastně čistit si vnímání pro to, aby jako přemýšlel vlastně o té budoucnosti. Což je taky zajímavé, jo, že umělci většinou jsou fixovaní vlastně na tu minulost, na to, aby to jejich dílo vlastně souviselo s tím, co dělali předtím, nebo to negovali. Ale vlastně tady ten jakoby citát jednoduchý ukazuje, že vlastně my se na ty věci můžeme dívat vždycky jako na nějaký, i historicky, to je právě zajímavé, jako na nějaký konglomeráty, co byla ta budoucnost v té době, kdy on je dělal, jakoby, jo? Jaký typ jako budoucnosti vlastně oni v sobě jako obsahovali v té době, když je dělal. A takhle vlastně třeba taky interpretovat trošku, jo? Dívat se na ně jakoby, jako na to vlastně s tím, vždycky se dívat na tu dataci a říkat si, co přišlo potom a jaký typ jakoby budoucnosti oni v sobě jakoby v té době obsahovali. Otázka je samozřejmě, my se na to díváme jakoby z dnešního bodu, jako, jo? Ale tahle ta jako vlastně futuristická perspektiva je něco, o co jakoby on vědomě jako usiloval. Takže kdybychom třeba tuhle věc na ní dívali, vlastně, tak vlastně
To asi by bylo nejvíc vidět třeba na tom univerzálním prostředí, jako na tom environmentu, kde byla i projekce, diaprojekce, pak tam bylo rádio, pak tam bylo to takové jako multimediální prostředí, kde ten člověk jakoby vstoupil a byli tam, kde se jakoby do sebe jako prolínala politika, geometrie, nějaký problémy konceptuálního umění, jako je zrcadlení, futurismus, rakety, tak celý to byla nějaká jakoby vlastně nějaká oslava jakoby civilizace a víra v to, že vlastně ta civilizace jakoby toho konce 60. let i v Československu je něco extrémně jakoby do budoucnosti obráceného, co má jakoby budoucnost, jo. Což se třeba právě změnilo s tou bílou v bílém prostoru. Bych viděl tady velký zlom, jako že od věcí, které jsou jakoby opravdu obrácení k použití technologií, reflexy jako civilizační technologie a technooptimismu až extrémního, tak vlastně najednou vlastně ten po roce 68 asi zřejmě taky, nedá se to asi takový zjednodušeně jakoby všechno zjednodušit, jakoby interpretovat tím prismatem politiky, ale nepochybně vlastně ten posun od něčeho jakoby extrémně orientovaného na ten technologický a sociální svět k něčemu, co je jakoby právě orientovaný na subjektivitu a na nějakou senzitivitu jakoby subjektu je něco, co vlastně je z té práce evidentní. Jo? Potom vlastně ještě možná jeden takový, já jdu po takových jako vlastně drobných jenom střípcích a jakoby asi místech, z kterých by se dala ta práce nějak interpretovat. Co mi přišlo vždycky strašně zajímavý, byl jakoby rurální aspekt jakoby slovenského konceptuálního umění vůbec. To nevím, jestli by kolegové se mnou jako souhlasili, nebo nakolik tahle idea je populární jakoby ve slovenské historii umění, ale tím nechci říct, že ten kolonizující Čech by měl vidět Slovensko jako něco rurálního, ale spíš bych to viděl jako, že vlastně ty slovenský umělci vlastně zdůrazňují tu rurální identitu jako slovenskou vlastně, což je něco, co v tom českém umění jako by se hledalo daleko hůř, jako bylo. A Stano třeba má z sérii Julius Koller taky spoustu jakoby prací, které právě, tady je to vidět vlastně třeba na všech těch věcech, bych řekl, které jsou dřevěný, jo, jako taková ta vlastně přiznání té rukodělnosti, toho, že vlastně my si uděláme sami žebřík, vezmeme prkno, že to je jedno vlastně, kdo to vyrobil. To není jako prostě solevit, který zadá do výroby prostě nějaký objekt a oni mu to perfektně, ty truhláři, protože to musí být jako tip-top, tak oni mu to vyrobí a on to pak pokreslí podle svýho, že jo. Ale tady je to tak, že vlastně si to ten člověk jako buď to udělá sám, nebo mu to někdo udělá, ale udělá to jakoby humpolácky vlastně, jo? Nedělá to jako profesionální řemeslník, jako to dílo, které je zadané prostě vlastně těm jako do té dílny, ale jakoby přiznává se otevřeně vlastně to, že vlastně člověk to buď to udělal vlastníma rukama, nebo to udělal někdo tak jakoby vlastně na koleně, jo. A to mi přijde, že vlastně byl zajímavý aspekt strašně. A ve všech těch vlastně velkých objektech nebo takových těch jakoby nedokonalých věcech, jako je kolečko a tak dále, tak se to jakoby objevuje tenhle ten moment. A pak se i ten ruralismus tematicky objevuje třeba v sérii fotek, co dělal Stano Filko, jakoby zvenková ze svého rodiska a tak dále. Je to určitý téma prostě, který prochází tou tvorbou a nějak ho jako lokalizuje a situuje vlastně z dnešního pohledu, jo. Že často se mluví vlastně o dějinách umění jako o nějakých jako vlivologii vlastně, která se šíří z center do periferií, nebo jsou různý modely na to, ale to, že vlastně někdo je někde ukotvený pevně a pracuje vlastně a zdůrazňuje tu situovanost, tak to je určitě zajímavý, důležitý aspekt. No. Dále, já ještě vlastně budu asi volně parafrázovat ten rozhovor a budu vlastně vycházet jenom z toho rozhovoru a jenom tak jako komentovat vlastně to, co ten rozhovor jako říká.
Možná bych poprosil Borise Ondrejčku, jestli tady, že by řekl několik slov o barvách a o bílé barvě a o černé, o tom vlastně, jak tahle ta výstava jako vlastně pracuje se systémem Čakér, který Stano Filko rozvíjel vlastně od bílý, on začal bílou jako nebarvou, ale pak vlastně začal, jak je z té výstavy zřejmý a z jeho díla, tak začal vlastně přemýšlet, systematizovat, hierarchizovat barvy. Tak jak vlastně se tahle ta jakoby barevná symbolika, která je vlastně velmi, je navázaná objektivně na nějaký systém Čakér a na význam barev, kosmologii barevnou, ale je komplikovaná tím, že je hodně subjektivní, že oni lety měnil. Nejdřív ty čakry byly 4, pak jich bylo 5, pak zkrátka zvyšovaly se a z lety vlastně se ten systém měnil. Tak jenom jak ta výstava vlastně s tímhle tím systémem jako pracuje, nebo jak, se to tady, jak je to tu vidět? Jako tam, na začátku byly 3 čakry, ne? Jako počuli jsme Boží slovo, amen. Ale ta trikolora byla klasická, ale nebyla biela, modrá, červená, ako to my súrodujeme, ale červená, modrá, biela. Čiže červená je telesná, erotická. Môžeme povedať, že to je niečo, čo v antike je hylé a psyché, povedzme. Modré už bude kozmické a tomu už môžeme povedať, že to je psyché, pneuma. Možno už trochu to ide ako do tých pleromických sfér. A biela je transcendentná. Mm-hmm. Čiže biela je nadosobná a teda Stano potom aj používa voči farbám duša a duch. Niekedy to trochu mixuje, to musíme úprimne povedať, ale takisto ako v klasickej antike on rozlišuje akože psyché dušu osobnú a pneumu ducha nadosobného. Čiže tá modrá je ako keby prechod medzi tou hmotnou telesnou a tomu ako keby vytúženému nehmotnú. Takže to začíná bílou, dá se říct, čiže a pokračuje. My začínáme červenou. Čiže keď vstupíš, mm-hmm, začínáme červenou. Schválně tam dáváme tu bránu kvůli tomu, že tá je pre nás tá ako aj femininná brána. Ako doslovne je to ten rituál prechodu tej mystickej vagíny, čo poznáme aj zo stredoázijských rituálov. A Stano ich ako poznal a mixoval synkreticky medzi sebou. Čiže pre nás ten prechod ako keby tou rituálnou vaginou, alebo ten zrod, čo on mal do súvisu s Big Bangom, je dôležitý. A potom začíname teda tými ako keby základnými červená, modrá a potom sa logicky musíme rozbiť. Lebo ten starý systém farieb, on sa vlastne nerozširoval, on sa zhusťoval. Vieš? Čiže tá biela napríklad, áno, tam sa to rozšíri, kvôli tomu, že bielej on hľadal následné alternatívy a následná alternatíva bola transparentná a nič. A u neho nič je diera, perforácia. Čiže a tuto to nejakým spôsobom zodpovedá, že ty vôjdeš do tej výstavy a ona sa potom postupne tým, že máš šancu sa pohybovať po tých základných osiach, rozpadne. Takže čiže sleduje nejak trochu chronológiu, sleduje typológiu, sleduje fenomenológiu. Jednoducho ako Filko, tí, ktorí s Filkom robili a snažili sa spraviť nejaký lineárny parkour, tak schrachovali vždy kvôli tomu, že Filko z minulosti do budúcnosti to seba muzeologizáciou vlastne deštruoval alebo dekonštruoval ty systémy, takže... Já ještě na to navážu možná jednou věcí tím, že vlastně já jsem přišel, já jsem tu výstavu viděl krátce jenom předtím, jako možná vy jste ji viděli delší dobu než já, takže tak jako improvizuju a reaguju, ale myslím si, že vlastně tohle hledisko je důležitý, ne každý je obeznámený tolik prostě s Filkovou jakoby ikonografií a kosmologií. Tak jeden jasný jakoby přesun, který tam nastává, nebo nějaký obrat, je vlastně od informace, kdy jeho materií byla ta informace, jo, což je třeba vidět nahoře na těch hapsocech, nebo tadyhle v těch už hmotnějších objektech, tak jakoby k té spirituální barvě. Jo, to je jeden jakoby k barvě, která se spiritualizuje až dematerializuje, můžeme to zase vidět jakoby nějakou spíš logikou, třeba řekněme si, že ta bílá ani není barva a že to je spíš nějaký posun opravdu k jakoby k tomu jakoby tranzu bez materie, nebo tranzu, kdy člověk skrze materii projde do nějakého jakoby skrze senzitivitu a materii transcenduje nebo projde do nějakého jakoby nehmotného prostoru. No ale potom vlastně zase dál,
když jdeme dál, vlastně, tak najednou jsou zase obrovský malby, barevné věci, hmotné velké objekty, takže dostáváme se zase tam nastává jako nějaký další zlom. A to je vlastně zajímavý taky, jo, extrémně vlastně typický pro tu Filkovu tvorbu, že on jakoby se nezastavil a fakt jako úplně diametrálně vlastně měnil estetiky a měnil jakoby ty ontologie, řekněme toho, co, jak se umělec vůbec staví ke světu, jo, jako, že kdyby prostě z malíře, který tráví hodiny před plátnem, se stal jakoby hudebník a z hudebníka se stal jakoby mým třeba, jo. Tak jenom tady vlastně ta tvorba je třeba taký číst, vlastně vidět, ukazovat tyhle ten zlom vlastně, kdy se přesuneme asi k těm velkým věcem zase potom jakoby k takový tý divoký malbě prostě, která souvisí s jeho emigrací do Spojených států, kdy vlastně to bylo v době v 80. letech, kdy vlastně tam byl jako největší trend, byla taková ta wild painting, prostě ty divoký jakoby malíři, kdy on jakoby úplně bez rozpaků zase se vlastně vrací jakoby a začíná vytvářet a vlastně začíná pomalovávat úplně všechno. Tam na tohoto období, kdy vlastně on začal jakoby trošku jakoby právě extaticky nebo v nějakým jakoby trošku transovým jako stylu pomalovávat úplně všechno a ten byt, který byl jakoby bílý, jak jsme viděli, tak se stává naopak jakoby úplnou jako úplnou nějakou jako výkladní skříní, prostě takový divoký malby a pomalovává jakoby všechno. Vypadá jako prostě nějaký jako Ben Wattie, třeba to znáte, ten Benův ateliér, nebo nějaký prostředí, který je tím úplně tím umělcem jako vlastně přetvořený nějaký Gesamtkunstwerk. No a potom vlastně, když se vrací zpátky na Slovensko, to je další fáze jakoby, tak se vrací a jeho objektem takovým, jako, na který se zaměří, je jeho vlastně, dá se říct, víkendová chata, nebo to, co, která je hnedka za Bratislavou a kterou úplně jakoby z takového malého domečku a malé zahrádky, která je jakoby na předměstí Bratislavy, tak tu přetvoří zase v úplně jakoby něco jakoby tu raketu, jo, si to můžeme představit. To znamená, že tam nastaví několik pater, rozšíří to a všechno je vlastně v duchu té divoké malby pomalovaný, všechno je rozdělený podle barev. Ale teď ty barvy už nejsou jakoby tak, jako, řekněme, nestrukturovaný, jako třeba byly v tom období právě té divoké malby v New Yorku, ale ten dům už začíná členit vlastně podle čaker, podle barev čaker. Takže vlastně my, když jsme tam přišli, když jsme to začali navštěvovat, tak vlastně nevím přesně teď, kolik jakoby čaker tam bylo, kolik pokojů, ale to je... No, ale ono to jako přibývalo. My jsme tam začali jezdit někdy kolem 2000 prostě a za ty leta vlastně přibývaly další podlaží a díky tomu se rozširovaly možnosti vlastně jakoby a každá, myslím, že to skončilo, kolik tam bylo nakonec jakoby čaker ve Studenkový? 7 taky, nebo byla červená, modrá, zelená, bílá, stříbrná nahoře, černá, asi 6 nebo 7. No, ale co je důležitý, že vlastně on postavil takovýhle jakoby chrám, každá ta část toho domu měla jinou barvu a do ní rozdělil, nastěhoval vlastně všechny ty svoje práce z těch minulých období. Takže vlastně achronologicky je rozstřídil vlastně podle těch čaker a začal je přemalovávat a předělávat vlastně. Takže tady vidíte spoustu věcí, které jsou vlastně třeba z poloviny 60. let nebo ze začátku 60. let, který vlastně přemalovával, domalovával v letech 70., v letech 80. a později, vlastně až do 2000. A pak ještě vlastně začal domalovávat vlastně nebo realizovat myšlenky, které ještě předcházely realizaci těch některých prací. Takže tady se dostáváme do nějaký zvláštní časový jako diachronie, což u mě taky vůbec není typický. Jo. Umělci někteří antedatují, říkají, já jsem to udělal dřív, ale tady to je o něčem jiným. Jakoby tady jde o to, že on vlastně jako neustále vlastně reinterpretoval svoje dílo podle systému, v kterým zrovna žil, jakoby, v který zrovna jakoby definoval. Takže to dílo vlastně před 5 lety mohlo být součástí jiný čakry, než bylo třeba za 5 let dalších. A to ty práce i přetvářel nebo dotvářel podle té potřeby vlastně té současné systematiky, v které on se nacházel. Znova je třeba asi vidět, že vlastně to, co jsem říkal, že byl obrácen jako k budoucnosti, že tohle se dělo z nějakého jakoby
popudu nutnosti vytvořit jakoby dokonalý systém, a tím možná skončím, protože pak můžeme víc debatovat. Ještě jednu tezi bych jako řekl vlastně, že ten Stanofilko vlastně asi fascinoval různý generace a různý lidi. Teď jsem četl nějaký esej Michela Houellebecqa, toho romanopisce, a on tam píše vlastně, jak moc chce být člověkem, který rozumí všemu. A to je něco, jakoby, co známe dobře z dějin, třeba se říká, že Goethe byl poslední člověk, který rozuměl tomu, jak všechno funguje. To je takový jako stereotyp, který se říká ve škole, že rozuměl tomu, jak vlastně... Rozuměl tomu, měl kapacitu obsáhnout vědecké poznání o světě, jo, zhruba, grosso modo. A od té doby vlastně to poznání o světě tolik narostlo, že vlastně všichni, kdo jsou trošku aspoň odborníci na něco, tak velice rychle zjistí, že nejsou schopní obsáhnout ani ten svůj obor. Takže ztrácí zájem a jako vůbec jako nedoufají v to, že by mohli vlastně pochopit celý světa. Jakoby, jo? A stejně tak jako ten Houellebecq, tak Philco byl přesně ten typ jako takového jako člověka, který sám na sebe kladl tuhle ultra jakoby náročný požadavek tomu, že chtěl porozumět všemu. A když tomu porozumí, tak to jakoby předat, on to říkal altruisticky, že je altruista. My jsme se s ním o tom vždycky neshodli, jestli byl altruista nebo nebyl, ale nicméně jeho teze by byla, že produkoval altruisticky idiomy pro ostatní lidi, proto, aby nahlídli jakoby to, co je jakoby jeho vědění o světě. Takže tam funguje takováhle jakoby úplně jako gigantomachická jakoby představa, že vlastně člověk pořád musí usilovat o to, i když vlastně ta věda, internet a všechno narůstá a všechno, tak a to bylo taky strašně zajímavý, ještě poslední možná dodatek, když jsme s Philcem jezdili na výstavy různý na Benátský bienále nebo někam, tak byl strašně schopný vždycky interpretovat současné umění, vůbec to neznal třeba a velice přesně vlastně dokázal pojmenovat práce ostatních lidí, o čem jsou, a to bylo taky fascinující, jo? Že vlastně si udržoval tenhle ten typ jako nějaký introspekce a jakoby senzitivity asi vůči umění jako celku. No. A tahle ta jako gigantomachie je dobře vidět tady v té výstavě taky vlastně, že se sem podařilo dostat takový úžasný velký ty rakety a všechno je to takový jako vlastně asi adekvátní tomu jeho úsilí a přemýšlení, i když on by sám řekl samozřejmě, že tohle je tak možná na jednu čakru tenhle prostor a potřeboval by 8 dalších jako místností. A my jsme s ním dělali knihu, která se nikdy neuskutečnila a jednou jsme tam přijeli a říkali jsme jako, no tak on říkal, že to musí být větší, než byla kniha o Leonardo da Vinci, která tehdy byla asi takováhle. A on říkal, že potřebuje 8 dílů, že na každou čakru musí být jako jeden díl vlastně, a pak, že by s tím souhlasil, kdyby jako to byla 8dílná, ještě trochu větší než ten Leonardo. Takže, a to není, je to vtip, ale vlastně je to pravda. Je to tak, že byl jakoby vlastně náročný na sebe i na ostatní lidi, co se týká jako moci umění a toho vlastně, že věřil v to, že umění je jakoby všemocný vlastně. A? A to je taky zajímavý vlastně nezapomenout, no. Že věřil ve všemocnost jako umění a i v nějakou vlastní, jakoby, a z toho vyplývaly i ty jeho nároky sama na sebe a i na ostatní lidi. Tak to je asi všechno a určitě by bylo dobré, kdybychom měli debatu nějakou.